desítky tisíc odborných návštěvníků, 600 vystavovatelů z 23 zemí, všichni hlavní lídři oboru a skvělá nálada. Přesně tak vypadala největší elektrotechnická událost střední Evropy, veletrh Ampere 2016. Hala P je prestižním místem pro představení nových technologií a výrobků. Právě zde umístila svůj světelnými zdroji prozářený stánek společnost EMOS, která je známým českým dodavatelem elektropříslušenství. EMOS, který v letošním roce slaví 25. výročí svého založení, na Amperu představil to nejlepší ze své nabídky svítidel, reflektorů, světelných zdrojů, monitorovací techniky a termostatů. Letos na Amperu ukazujeme nové portfolio ledkových reflektorů. Máme novou řadu hobby, to je řada určená zejména pro běžné spotřebitele, kteří si montují reflektor například nad garáž. Máme řadu profi, která se vyznačuje tím, že má efektivnější čipy, má integrovanou svorkovnici, takže pro montážníky je to, řekněme, ideální produkt. A máme novou řadu Profi Plus, která svými technickými parametry předčívá většinu ledkových reflektorů, které jsou dnes na trhu. Ty produkty mají 5letou záruku a očekávám, že na trhu budou velmi úspěšní. Máme tady vystavené celkové portfolio ledkových panelů, jak už přisazených, tak vestavěných. Je to velmi moderní typ svítidla, který v současné době spotřebitelé poptávají. Věřím, že se líbí, zájem je obrovský. Dalšími produkty jsou přisazená svítidla s krytím IP44, která jsou určená i pro venkovní použití. Nejvyšší řadou EMOS svítidel je řada EMOS Exclusive, kde nabízíme technicky velmi dobře zpracovaná svítidla, která jsou stmívatelná, ideální pro náročné zákazníky, kteří si potrpí na moderním designu. Gratulujeme společnosti EMOS ke skvělé prezentaci na veletrhu a přejeme hodně obchodních úspěchů.